první posluchači, tak my začneme nejdříve dnes opakováním a takzvanými informačními pilulkami, co se vlastně dělo v Poslanecké sněmovně. A to se dozvíte od Radima Fialy a Tomia Okamury. Po hudební přestávce si budeme povídat o skandálech Sanrema a o nějakých tématech na brouky, na talíři, jak už jsem předeslala, a samozřejmě také něco jiného. Například, co se slaví dnes v Itálii, jaký je to den, nebo koho si dnes Italové připomínají. Takže vám přeji pěkný poslech a začneme první pilulkou z Poslanecké sněmovny, kterou publikoval Tomio Okamura na svůj facebookový profil předevčírem a začíná to větou. Fialová vláda prosazuje zákon, který nás chce zavlézt do války. A jelikož ty témata tohoto týdne jsou velice závažná, tak proto si to tady pustíme. Jako pátý mimořádný bod dnešní schůze Poslanecké sněmovny navrhuji bod s názvem Fialová vláda prosazuje zákon, kterým nás chce zavléct do války. Tento týden má sněmovna projednávat vládní návrh branné legislativy, která zásadním způsobem mění některé zákony v oblasti obrany. Má to být ve čtvrtek, ale z našeho pohledu SPD je to tak závažné téma, že o tom chceme diskutovat už dnes. Protože ve čtvrtek vy to tlačíte zase na sílu, a já si myslím, že je potřeba dostatečné množství času a víme, že to tlačíte tady za každou cenu, aby to prošlo co nejrychlejš. Nechcete dát prostor opozici ani, aby se to diskutovalo. Chcete to zkracovat, to jednání. Proto jsem se rozhodl, jsme se rozhodli v SPD, že to navrhneme už dnes jako mimořádný bod. Abyste nám dali prostor k diskuzi. Nejzásadnější vládou navrhovaná změna je změna kompetenčního zákona, kde se zřizuje na úřadu vlády mimo jiné nové pracovní místo poradce pro národní bezpečnost, který je tajemníkem Bezpečnostní rady státu. Tato působnost je mimořádně silná. Mimochodem navíc v době, kdy již jmenován poradce premiéra pro národní bezpečnost, což je člen ODS, Tomáš Pojar. V dalších čtyřech zákonech chce vláda mimo jiné upravit nasazení vojáků mimo naše území, zajištění vojenské dopravy pro cizí státy, sbírání informací o našich občanech od ministerstvech a z různých databází jimi vedených, ale zejména povolávání předurčených vojáků v záloze do 3 dnů do války, povolávání do války. A to pouze na základě mimořádného opatření vlády, tedy bez vyhlašování stavu ohrožení státu anebo bez válečného stavu se souhlasem sněmovny. V tom vládním návrhu se uvádí výjimka například pro poslance a europoslance, tedy ty, kteří vojáky do války posílají. To je taková perlička. Takto navrhované změny jsou zcela zásadní, protože velmi usnadňují zavlečení České republiky do války a je potřeba je odmítnout. Navíc pětikoalice je chce projednávat ve zkráceném jednání, jak jsem řekl. Což takto závažnou věc přeci nelze projednávat podle mého názoru ve zkráceném jednání. Jsme jednoznačně proti. Tahle Fialova vláda nás prostě chce zatáhnout do konfliktu na Ukrajině za každou cenu. A to je potřeba jasně odmítnout. A za SPD znovu opakujeme, že chceme mír a nechceme válku. Takže já jako pátý bod na schůzi Poslanecké sněmovny dneska navrhuji bod s názvem Fialová vláda prosazuje zákon, kterým nás chce zavléct do války. No a samozřejmě také řešíme už řešíme od loňska ten nedostatek léků v České republice. Vyjadřovali jsme se k tomu před chvíli na tiskové konferenci. Ten bod ohledně toho řešení nedostatku léků jsme už tady navrhovali opakovaně. Za nás tento bod půjde navrhnout pan doktor Síla, náš poslanec, který to také podrobně zdůvodní. No a ministr
zdravotnictví, z TOP 09 Vlastimil Válek by konečně měl přestat strkat hlavu do písku a konečně tu věc vyřešit. A nebo odstoupit. Protože v okamžiku, že lidé si dováží léky ze Slovenska, z Polska a z Německa, tak ty vaše lži, pane ministře, že je to globální problém. Nechte si je pro někoho jiného, to si říkejte u vás v TOP 09 a u vás ve vládě. Prostě je to fatální selhání premiéra Fialy a ministra zdravotnictví Vlastimila Válka. Jste zároveň vicepremiérem vlády, proto jste odpovědný, celá vláda je za to odpovědná. A vy jste prostě zanedbal tu věc. Vy jste se na to úplně vykašlal. Já nevím, co tam děláte. Vy hrajete ty své hry na mobilu, ale vůbec nepracujete pro občany. A dáváte si přezdívky nějaký tady s paní ministryní, že jste, co to bylo, že jste gepard nebo leopard nebo nějaký takovýhle zvíře, jo, ale nějak, jo, ale prostě vy si tady z toho děláte úplně srandu, jo, ale tady je to skutečně vážný problém. My už jsme ten bod na to, abyste tady vysvětlil ten nedostatek léku a co v tom hodláte udělat a hlavně, abyste to z toho vyvodil nějakou odpovědnost, už jsme tady navrhovali v prosinci. Navrhovali jsme to v lednu. Navrhneme to v únoru. Ale pořád to trvá. Ale hlavně ve srovnání s okolními zeměmi. To znamená, je to totální selhání vaší vlády. A nejhorší na tom je, že se to týká nejenom seniorů, kteří se dneska, je ta situace taková, pane ministře, vy jste úplně mimo, evidentně, že seniori dostanou předepsané léky a uvíde je v lékárně. Některé léky nechávají na přepážce, protože na ně nemají peníze dokonce už. Je to strašná situace, do které vy jste uvedli Českou republiku. Senioři volí mezi tím, jestli si koupí jídlo anebo lék, který nutně potřebujou. Takže si koupí jídlo radši, protože bez jídla nemůžou být už vůbec, ale v té lékárně nechají. Zeptejte se v lékárnách, jak to tam vypadá. Stejně tak děti. Děti mají teplotu a podobně a jezdí nakupovat do Polska léky. Jenže to můžou dělat lidi z Moravskoslezského kraje, tak ti mi píšou. Co bydlí někde na Třinecku, Český Těšín a podobně. Ale jak to mají dělat lidi jinde? To znamená, já bych byl rád, aby ten bod, který navrhne, já už jsem ho tady navrhl několikrát, ale dnes to za nás navrhne pan doktor Síla, náš poslanec, tak abyste ho také odsouhlasili ohledně dostatku léku. Když už tady pan ministr Válek přišel, tak abyste tady jen tak neseděl, a zase si tady nehrál ty nějaký ty své hry, ale byste konečně vysvětlil, jak to vlastně všechno bude. Děkuju za pozornost. A nyní uslyšíte převzatý pořad z facebookového profilu Radima Fialy SPD. Zákony pětikoalice nás zatahuje do cizí války a nejsou pro obranu našeho území. Takže zde si poslechnete projev Radima Fialy, který publikoval ve čtvrtek 9.2., tedy včera, na svém facebookovém profilu. Vážené kolegyně, kolegové, děkuji, vážená předsedající, děkuji za slovo. Máme tady poměrně závažnou právní normu, která podle mého názoru potřebuje širší diskuzi, ne jak to tady paní ministryně Černochová nastínila během několika vět, to si myslím, že asi tak jednoduché určitě nebude. Vládní návrhy zákona, kterým se mění čtyři zákony v oblasti obrany, jsou zásadní změnou obranné legislativy v České republice. Tento návrh zákona jasně mění obranou legislativu pro účely zapojení občanů České republiky do válečného konfliktu. To je vidět z většiny měněných ustanovení i z důvodové zprávy. Například ve změně zákona 219/199 sbírky o ozbrojených silách se rozšiřuje ustanovení o nasazení mimo území České republiky. Zabezpečení dopravy pro jiné státy, je zde zařazena úprava dopravy mimořádnými vojenskými vlaky a jejich přednost dopravě po železnici, anebo se zde hovoří o bezpilotních prostředcích, dronech, a to bez omezení váhy do 20 kg. Podobně je to ohledně dopravy vojenskými letadly. Jako nejzásadnější změnu v zákoně vidím zavedení nového institutu do branného zákona.
takzvané předurčení pro doplnění ozbrojených sil. K tomu je třeba jen věk nad 18 let, zdravotní způsobilost, podpis a potřeba ozbrojených sil. Zásadně mi tam chybí, že se v tomto případě nehovoří o obraně České republiky nebo jejich občanů. Je zde velké riziko, že právě tento institut, ale nejen on, by mohl sloužit k vyslání českých občanů do zahraničí, například na bojiště v Ukrajině. Velké potenciální riziko pro české občany představuje také zkrácení lhůty od doručení povolávacího rozkazu k nástupu na cvičení nebo operační nasazení až na 3 dny. Dosud to bylo 30 dnů. Se změněními dosavadních zákonů by vláda a ministerstvo obrany mohly aktivovat jen naši profesionální armádu, případně aktivní zálohy. Je tady přesně tedy vidět ten rozdíl, protože s tímhle návrhem zákona by ale v okamžiku přijetí dostala vláda k dispozici životy jakýchkoliv našich občanů v rozmezí od 18 do 60 let dle vlastního výběru, protože tento návrh zákona odstraňuje mnohé praktické překážky tomuto postupu. Čímž pádem tedy všechno přijetím tohoto zákona necháváme na vládě, necháváme na několika lidech, ne na poslanecké sněmovně, ne na parlamentu České republiky, na několika lidech. Co mě v tomto návrhu zákona dále znepokojuje, návrh, aby stát mohl využívat různých informací o občanech od ministerstvech a jim podřízených orgánů z různých databází jimi vedených. Tedy odvodní řízení by se tím značně usnadnilo. Probíhalo by vlastně částečně předem. V současnosti je hlavní praktický problém právě ohledně sběru osobních informací o potenciálních odvedencích a také ohledně lékařských prohlídek. Ale lze si představit, že kdyby ministerstvo přestalo bazírovat na jejich kvalitním provedení a udělalo z tohoto kritéria méně důležitá, občané by pak měli jen velmi málo možností, jak se vyhnout odvedení. To zkrácení mezi obdržením povolávacího rozkazu a nástupem na operační nasazení až na 3 dny jasně ukazuje, že si s tím ministerstvo obrany v určitých případech těžkou hlavu dělat nebude. Jak si má daná osoba stihnout vyřídit své osobní záležitosti jen za 3 dny a mezi tím stihnout třeba i zdravotní prohlídku? Chci věřit, že Česká republika zůstává právním státem a až tak daleko by to nedošlo. Proč ale zbytečně připravovat takovou legislativu, která by taková praktická rizika pro občany České republiky mít mohla? Celý tento návrh zákona vyvolává u řady občanů velké zděšení, že se opouští koncept profesionální armády a oživuje se braná povinnost českých občanů od 18 do 60 let. To veřejnost často ani neví, že tato braná povinnost stále trvá. Je vidět, že se nás vláda zrychleně snaží připravit na spuštění krizového stavu, ohrožení státu a válečný stav, a to i bez jeho projednání sněmovnou, třeba na základě mimořádného opatření vlády. To je prosím velmi důležité. Bez projednání sněmovnou na základě rozhodnutí několika lidí ve vládě. Nad rámec klasické obranné legislativy do novely kompetenčního zákona 2/69 je do tohoto návrhu zákona přidána pozice poradce pro národní bezpečnost, tedy funkce, která se zřizuje v úřadu vlády. Tento poradce má být současně i tajemníkem Bezpečnostní rady státu. Toto vidím jako největší problém a tato funkce bude velmi silným nástrojem premiéra, potažmo vlády. Tato funkce má být navíc finančně ohodnocena stejně, jako je plat vedoucího úřadu vlády. Přitom dříve nevídanou funkci poradce premiéra pro národní bezpečnost už zastává Tomáš Pojar z ODS, což schválila tato vláda 21. prosince 2022. Jaké kompetence bude tato pozice mít za mírového stavu a pro případ stavu ohrožení státu a válečného stavu? Kolik zaměstnanců mu je podřízeno nebo se plánuje, aby mu bylo podřízeno? Tohle by pan premiér měl jasně vysvětlit, jak je to myšleno. A nabízí se ještě úvahy, zda by takový poradce pro národní bezpečnost neměl raději být zvolen sněmovnou.
nebo celým parlamentem? Navíc, jaké jsou kvalifikační požadavky na tuto funkci? Má vůbec bezpečnostní prověrku Nejvyššího bezpečnostního úřadu na nejvyšší stupeň? A jak dlouhý bude jeho mandát? Například 2x5 let, nebo na pořád, anebo jak říkáme my, na furt? Závěrem mi dovolte zdůraznit, že takto obsáhlou a nevídanou změnu branné legislativy není možné schválit bez předchozí odborné diskuze a navíc ji urychleně navrhovat ke schválení již v prvním čtení v režimu paragrafu 90 odstavce 2 jednacího řádu. Proto poslanecký klub hnutí SPD k tomuto návrhu zákona vznáší námitku ve smyslu paragrafu 90 odstavce 3 jednacího řádu Poslanecké sněmovny, tedy proti tomu, aby Poslanecká sněmovna vyslovila souhlas s tímto návrhem zákona už v prvním čtení. Nevím, jestli se k nám připojí ještě další poslanecký klub tak, aby mohlo být na uvedený sněmovní tisk 368 dáno společné veto, ale doufám, že ano. Děkuji vám za pozornost. A nyní si dáme další pilulky ze sněmovny v podání Tomia Okamury a budou to 3 příspěvky, které jsou převzaty z jeho YouTubeového profilu a všechny 3 příspěvky byly publikovány včera, tedy 9.2.2023. První příspěvek. Fialová vláda používá podvodné metody proti politické konkurenci. Jak Fialově vládě klesá důvěra občanů, podle toho posledního průzkumu už vám věří jenom něco přes přibližně 20% občanů v České republice, tak Fialová vláda používá čím dál více podvodné metody proti politické konkurenci. Teďka nejnověji, a to jsem se teda musel opravdu zasmát zhluboka, tak dali ministr vnitra Vít Rakušan a tady Fialová vláda, protože je to vicepremiér Fialovy vlády, předseda hnutí STAN, tak dal SPD do jakési zprávy o extremismu. A když jsem četl, proč SPD je dáno Fialovou vládou do zprávy o extremismu, tak je to z toho důvodu, že se SPD v druhé polovině roku zaměřilo na kritiku zdražování, energetickou krizi, to znamená kritiku toho, že vláda neřeší drahé energie, a na válku Ukrajině, to znamená, že chceme mír a nechceme válku. A proto je SPD uvedeno ve zprávě o extremismu. Nic jiného konkrétního v té zprávě uvedeno není na naší adresu. To znamená, ministr vnitra, vicepremiér Fialovy vlády Vít Rakušan a jeho parťačkou je tady například i paní Pekarová Adamová, TOP 09, otevřeně zneužívají i s premiérem Fialou, zoufale zneužívají ministerstvo vnitra k útokům proti politické konkurenci. Už tak hluboko spadli tihleti rádoby demokraté, pseudodemokraté. Těmito metodami se s Fialovou vládou vracíme do hluboké totality. A myslím, že by to Fialová vláda měla okamžitě položit. Protože když neumíte, když vám to nejde politickými demokratickými prostředky, tak jdete na to totalitními metodama, jo, a používáte ty nejhorší metody, jako z 50. let začínáte už používat. Cenzura, názorová šikana, zneužívání ministerstva vnitra k odstranění názorové a politické konkurence. Mimochodem, těžko se to říká sám o sobě, ale na základě toho asi 2 dny starého průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd CVVM, mimochodem mě konkrétně, věří 43% občanů České republiky a jsem těsně druhý nejdůvěryhodnější politik v České republice. Takže ta arogance té Fialovy vlády, že vy jste označili 43% občanů České republiky za extremisty, to je úplně neuvěřitelná situace. Vy polovinu lidí, téměř polovinu lidí v České republice, jejich názory označujete za extremismus. Tak už jste zoufalí. Tak už padáte na dno. A já se tomu jenom můžu smát. Jo, protože kopete kolem sebe a místo, abyste pracovali pro občany, místo, abyste něco pozitivního přinášeli občanům, tak tady předsedkyně sněmovny paní Pekarová Adamová doporučuje vzít si 2 svetry, pak řekne v televizi Prima, že vláda není pro lidi. Teďka řekne 68-letým
lidem doporučí, přeci nemusí být v jednom zaměstnání, ať si najdou nějaké jiné, když prostě chcete zvýšit věk do důchodu na 68 let. To je extremismus. To je extremismus jak vyšitej, paní předsedkyně Pekarová. A abyste se podívala taky do slovníku, co je cizí slov, co znamená slovo extrémní, tak vás poučím. Je to to, když někdo prosazuje názory mimo hlavní názorový proud. A podle všech průzkumů i důvěry vaší vlády, ten, kdo je tady totálně mimo, jste vy se svojí nedůvěrou 65% od občanů. A nyní Fialova vláda neřeší dostatek léků v ČR. Také řešíme už tady, už řešíme od loňska ten nedostatek léků v České republice. Vyjadřovali jsme se k tomu před chvíli na tiskové konferenci. Ten bod ohledně toho řešení nedostatku léků jsme už tady navrhovali opakovaně. Za nás tento bod bude navrhnout pan doktor Síla, náš poslanec, který to také podrobně zdůvodní. No a ministr zdravotnictví TOP 09 Vlastimil Válek by konečně měl přestat strkat hlavu do písku a konečně tu věc vyřešit. A nebo odstoupit. Protože v okamžiku, že lidé si dováží léky ze Slovenska, z Polska a z Německa, tak ty vaše lži, pane ministře, že je to globální problém. Nechte si je pro někoho jiného, to si říkejte u vás v TOP 09 a u vás ve vládě. Prostě je to fatální selhání premiéra Fialy a ministra zdravotnictví Vlastimila Válka. Jste zároveň vicepremiérem vlády, proto jste odpovědný, celá vláda je za to odpovědná. A vy jste prostě zanedbal tu věc. Vy jste se na to úplně vykašlal. Já nevím, co tam děláte. Vy hrajete ty své hry na mobilu, ale vůbec nepracujete pro občany. A dáváte si přezdívky nějaký tady s paní ministryní, že jste, co to bylo, že jste gepard nebo leopard nebo nějaký takovýhle zvíře, jo, ale nějak, jo, ale prostě vy si tady s tou děláte úplně srandu, jo, ale tady je to skutečně vážný problém. My už jsme ten bod na to, abyste tady vysvětlil ten nedostatek léku a co v tom hodláte udělat a hlavně, abyste to z toho vyvodil nějakou odpovědnost, už jsme tady navrhovali v prosinci. Navrhovali jsme to v lednu. Navrhneme to v únoru. Ale pořád to trvá. Ale hlavně ve srovnání s okolními zeměmi. To znamená, je to totální selhání vaší vlády. A nejhorší na tom je, že se to týká nejenom seniorů, kteří se dneska, je ta situace taková, pane ministře, vy jste úplně mimo, evidentně, že seniori dostanou předepsané léky a uvíde je v lékárně. Některé léky nechávají na přepážce, protože na ně nemají peníze dokonce už. Je to strašná situace, do které vy jste uvedli Českou republiku. Seniori volí mezi tím, jestli si koupí jídlo anebo lék, který nutně potřebujou. Takže si koupí jídlo radši, protože bez jídla nemůžou být už vůbec. A lék v té lékárně nechají. Zeptejte se v lékárnách, jak to tam vypadá. Stejně tak děti. Děti mají teplotu a podobně a jezdí nakupovat do Polska léky. Jenže to můžou udělat lidi z Moravskoslezského kraje, tak ti mi píšou. Co bydlí někde na Třinecku, Český Těšín a podobně. Ale jak to mají dělat lidi jinde? To znamená, já bych byl rád, aby ten bod, který navrhne, já už jsem ho tady navrhl několikrát, ale dnes to za nás navrhne pan doktor Síla, náš poslanec, tak abyste ho také odsouhlasili ohledně dostatku léku. Když už tady pan ministr Válek přišel, tak abyste tady jen tak neseděl, a zase si tady nehrál ty nějaký ty své hry, ale byste konečně vysvětlil, jak to vlastně všechno bude. Děkuju za pozornost. Ještě nesmíme opomenout další video, které najdete na YouTubeových stránkách Tomia Okamury, kde upozorňuje na neuvěřitelně arrogantní Pekarovou Adamovou TOP 09. A tady se ještě musím krátce pozastavit u neuvěřitelné, arrogantního a asociálního vyjadřování předsedkyně sněmovny a TOP 09 Pekarové Adamové, která v neděli před dvěma dny v partii na Primě na oprávněnou výtku místo předsedy SPD Radima Fialy, jakým způsobem si představuje, že si lidé budou hledat tedy v 67-68 letech práci, tak paní Pekarová Adamová zcela arrogantně odpověděla, že přeci lidé nemusí zůstávat celý život v jedné práci. No to je neskutečný. Co si tady předsedkyně sněmovny paní Pekarová Adamová dovoluje vůči občanům?
A jak si asi budou v 68 letech hledat manuálně pracující občané práci? A jakou teda mají jinou manuální práci dělat, když se řada občanů nebude moc už ani ohnout, protože ten zdravotní stav po celoživotní těžké práci, po celoživotní náročné práci už to ani neumožňuje. Ta arogance opravdu nejvyšších představitelů Fialovy vládní pětikoalice je do očí bijící. A vůbec se nedivím, že paní Pekarová Adamová, předsedkyně sněmovny a TOP 09, je nejméně důvěryhodnou političkou v České republice a že vám drtivá většina lidí už vůbec nevěří. Protože to je neuvěřitelný, ten váš způsob vyjadřování. To, jak vy neustále plivete slušným lidem do obličeje. Takže tyto poslední příspěvky byly napříč YouTubeovým profilem Tomia Okamury ze včerejška a my si sem ještě přidáme další jeho dnešní vyjádření. Druhý bod dnešní schůze poslanecké sněmovny. Navrhuji bod s názvem Fialova vláda nás chce enormně zadlužit u Evropské unie. A já k tomu dodávám. Nenechme vládu, aby náš stát zadlužila jako Řecko. Vláda Petra Fialy z ODS chce ještě více zadlužit Českou republiku, když vážně zvažuje přijetí úvěru v objemu 100 až 150 miliard korun od Evropské komise. Ministr financí Zbyněk Stanjura z ODS s tímto záměrem souhlasí. Mělo by se jednat o peníze na financování energetických projektů a plnění environmentálních závazků. Půjčka by měla mít splatnost 30 let a byla by úzce vázána na konkrétní podmínky. Podle ministerstva financí je důležitým aspektem plánované půjčky značné měnové riziko, které je vždy spojené se zápůjčkami v cizí měně a z něj vyplývající dopady na finanční stabilitu český veřejný rozpočtu. Tedy úředníci ministerstva financí sami upozorňují na to značné měnové riziko, ale samozřejmě ani ministr Stanjura, ani vláda je hluchá a slepá. No a zejména proto, a hnutí SPD s tímto dalším plánovaným vysokým úvěrem nesouhlasí. Zejména proto, že jeho příprava probíhá mimo standardní proces a pravidla státního rozpočtu a bez parlamentní kontroly. Považujeme za nepřijatelné krátce po schválení zákona o státním rozpočtu na rok 2023 s deficitem ve výši 295 miliard korun tento deficit prakticky obratem navyšovat o dalších 50%. Jde o projev neuvěřitelného hazardérství Fialovy vlády, která před volbami lhala, když slibovala občanům snižování státního dluhu. Fialová vláda nás vede na cestu podobnou Řecku, kdy bude náš stát totálně zadlužený a totálně závislý na EU a globalistických finančních institucích. Takže jako druhý bod dnešní schůze poslanecké sněmovny navrhuji bod s názvem Fialová vláda nás chce enormně zadlužit u Evropské unie. Takže jak jste sami mohli slyšet, Fialova vláda nás chce enormně zadlužit u Evropské unie. No a když už tady mluvíme o Evropské unii, tak já vám zde ještě pustím převzatý pořad, který je ze stránek taky Tomia Okamury na Facebooku, ale je to video, ve kterém mluví europoslanec pan doktor Ivan David, také za SPD. Toto video samozřejmě najdete také na YouTube a europoslanec Ivan David mluví o tom, jak EU prosazuje čím dál větší cenzuru nepohodlných názorů. Minulý čtvrtek v Evropském parlamentu byl přijat návrh nařízení na regulaci politické reklamy. Je to významné omezení demokratických zásad a demokratických pravidel, kdy každý občan má mít příležitost šířit svoje názory a myšlenky, a to svobodně. Tento návrh připravila komise pod vedením komisařky Věry Jourové, opakovaně nominované Andrejem Babišem, a jejím obsahem má být snížení dosahu
a omezení financování příspěvků, které jaksi nevyhovují zastáncům cenzury. Dále má být vytvořen orgán v každé zemi a centrální v Bruselu, který má sledovat, zda jsou potlačovány příspěvky, když jsou tedy údajně nenávistné projevy a dezinformace. Tyto pojmy ovšem nejsou definovány, takže si dovedeme představit, že to bude jaksi značně libovolné. Tento návrh má být předložen ještě před evropskými volbami, aby mohl postihnout ty kandidáty, kteří nejsou jaksi miláčky oficiálních médií. Pro tento návrh v Evropském parlamentu hlasovalo 433 poslanců za Českou republiku. To byli poslanci za TOP 09, KDU-ČSL, STAN, ČSSD a Kateřina Konečná za KSČM. Poslanci zvolení za SPD byli proti, ostatní se zdrželi. Takže to byly informace z domácí půdy. Zatím si pustíme trošku hudby, protože opravdu na vstřebání takových informací je to potřeba. Takže nyní se podíváme ještě na Slovensko. Před přestávkou jste slyšeli europoslance Ivana Davida a nyní se podíváme na převzatý pořád z YouTube z profilu europoslance Milana Uhríka za hnutí Republika. Řešil tam velmi závažný fakt, kdy po té smutné události, která se dá se říct, nedávno stala s tou vraždou v teplárně, tak tam prostě přijeli progresivní poslanci z europarlamentu a sešli se s nějakými poslanci na Slovensku a s neziskovkama a přišli k závěru, že by se měla více protlačovat LGBT práva a větší informovanost právě o tomto do škol. No, dozvíte se z úst Milana Uhríka více. Ďakujem pekne. Prečítal som si správu o stave Slovenska po vražde v teplárni, ktorú napísali kolegovia europoslanci. A keďže som tu jediný prítomný slovenský europoslanec, tak sa musím Slovenska zastať, pretože táto správa pripomína mnohých miestach ako nejakú návštevu v stredovekom barbarskom štáte, čo vôbec tak nie je. Ja musím na úvod zdôrazniť, že vraždu v teplárni odsudilo celé politické spektrum zo všetkých strán, takže nebolo to niečo také, že by to niekto svaloval. V správe je všade prítomné paušalizovanie, aplikovanie kolektívnej viny kvôli činu jednotlivca, doslova šialenca, od ktorého sa každý dištancuje. Správa je tendenčná. Napríklad píšete tu, že vrah chcel zabíjať členov vlády, dokonca aj premiéra, ale nespomínate, že chcel zabíjať takisto aj opozičných politikov. Takisto je tu negatívne vykreslená cirkev, je tu podprahovo spomínaná, ako keby mala nejakú súvislosť s tou vraždou, ale v skutočnosti vrah sám sa od nejakého náboženstva alebo viery dištancoval a obzvlášť od cirkvi. Takisto boli tendenčné aj návštevy so zástupcami, ako tu píšete, stretnutia s predstaviteľmi občianskej spoločnosti, konkrétne iniciatíva Inakosť, majiteľ toho baru Tepláreň, a organizátori Prideu v Košiciach. Išlo o stretnutia len s jedným vybraným názorovým spektrom, čo vôbec nereprezentuje stav alebo nereflektuje stav verejnej mienky na Slovensku. Slováci nie sú tak nenávistný a spiatočnický národ, ako to táto správa vykresľuje, ako to tu aj kolega europoslanec Bilčík sa snaží prezentovať. Znovu zdôrazňujem, celé politické spektrum odsudilo túto vraždu, tento čin jednotlivca a nemožno za to obviňovať celý národ a neexistuje žiadny dôvod na zvýšenie množstva LGBTI agendy alebo reklamy v médiách a to božne na školách, pretože ja som presvedčený, že ani to by takémuto činu šialenca bohužiaľ nezabránilo. Ďakujem. Stále ze stejného profilu se dozvíte ešte, jak to vypadá, když se takový europoslanec, jako je Milan Uhrý, zeptá
na něco konkrétního Hegera. Pan premiér, čo je Slovensko ochotné urobiť pre víťazstvo Ukrajiny? Či máme nejakú hranicu, lebo povedať, Slovensko bude podporovať Ukrajinu všetkými možnými spôsobmi, to je fajn, tomu rozumieme, dobre, ale kde sú nejaké hranice? Čo to znamená v praxi, aby ľudia vedeli, na čo sa majú pripraviť? To znamená, že koľko miliárd sme ochotní Ukrajine poslať? Všetky peniaze, čo máme, alebo iba nejakú časť? Koľko zbraní sme ochotní Ukrajine poslať? Všetky? Keď príde na nedostatok vojakov, sme ochotní poslať na Ukrajinu aj našich slovenských vojakov, aby tam bojovali. Skrátka, sme pripravení aj napríklad ísť do vojny kvôli Ukrajine v rámci nejakej akcie na to. Kde sú tie hranice, kde sú tie limity, kedy si povieme, dobre, pomohli sme, koľko sme vedeli, ale teda toto geopoliticky nevieme uhrať, ani vnútropoliticky, a stačí, bohužiaľ, taká je realita. Ako prepáčte, toto sa ma pýta europoslanec na pôde Európskeho výboru? No. Nesrandujte. Spomínanie tam, že slovenská vláda sa hlási k tomu mierovému plánu, 10-bodovému mierovému plánu prezidenta Zelenského, ktorý prezentoval na samite G20. Chcem sa spýtať, kolegovia, či vieme, čo ten mierový plán zahŕňa. Okrem toho, že zahŕňa také štandardné veci, ako je výmena zajacov pre poriadku, zahŕňa aj takú vec, ako je obnova, kompletná obnova územnej celistvosti Ukrajiny. Teraz sa chcem spýtať, a toto je otázka politickej reality, že či niekto z nás tu reálne verí tomu, že áno, Rusi budú vytlačení z Donetsku, z Luhansku, z Krymu, prídu tam Ukrajinci a všetko bude v poriadku tak, ako bolo predtým, nebude tam žiadna občianska vojna pokračovať, žiadna partizánčina, že všetko sa vráti do starej kolej. Ja to považujem za nemožné. Viete, musím povedať, že trošku mi to lichotí, keď vidíte v záveroch, že sú bruselskejšie ako Brusel. Lebo to potvrdzuje slova, že sme trendsetteri. Je to v našom národnom záujme, aby situácia na Ukrajine dopadla čo najskôr, čo najrychlejšie a čo najlepšie pre Ukrajinu. My počas vojny na Ukrajine zvyšujeme úroveň našich ozbrojených síl bez toho, aby sme museli nejako obstarávať, a skôr to môžeme mať sa na to pozerať z tohto pohľadu. A keď sa pýtate, kde sú naše limity, no my sme zodpovedný partner v rámci medzinárodných zmluv. Dále na stejném YouTubeovém profilu Milan Uhrík píše pod videem: vládne nám blázen, který tvrdí, tím, že ztrácíme, že získáváme. Takže sebevražedná logika. Takže teď si poslechněte, co nám tím chce říci. Je to video ze dneška 10.2.2023 a zde je tedy ten převzatý pořad, který si můžete poslechnout. Totiž to Heger hovorí, že vlastne tým, že posielame zbranie na Ukrajinu, sa obranyschopnosť Slovenska zvyšuje, pretože my staré veci ako S-300, prípadne staré nejaké vrtuľníky, náboje a tak ďalej, odminovacie stroje posielame na Ukrajinu, došlo tu zničiť, a namiesto toho nám sem spojenci zapožičiavajú modernejšie systémy, ako napríklad Patrioty. No, lenže. A že teda tým, vďaka tomu máme zabezpečenú obranyschopnosť Slovenska systémami za miliardy dolárov, modernými a tak ďalej, a teda, že Slovensko je lepšie bránené, ako bolo bránené predtým, než sme tie zbranie na Ukrajinu poslali. Lenže, priatelia, a to si povedzme rovno, je medzi tým trošku rozdiel, pretože je rozdiel bývať možno v nejakom staršom paneláku, niekde na nejakom sídlisku socialistickom, dajme tomu, v takom tom priemernom slovenskom, má tam vlastný bytík, a bývať v tom 30-ročnom alebo 40-ročnom paneláku. A je rozdiel, keď ten panelák dáte nejakému Zelenskému, aby ho zničil, aby sa teda zničil. A Američan vám požičia, a to je dôležité, požičia na chvíľu svoj nejaký prenajatý apartmán, čo tuto má kúpený alebo niečo podobné. Je rozdiel proste mať niečo vlastné, hoci staršie, a rozdiel mať niečo len od niekoho započítané, čo si ten, ktorý to započítal, môže veľmi skoro rozmyslieť, stiahne to a my nebudeme mať vôbec nič. A vidíme, že sa to už párkrát stalo. Jožko Viktorín, náš generál v Hnutí Republika, predseda odborného týmu, na to upozorňuje pravidelne, v pravidelných intervaloch. Ako aj tie Patrioty sú postupne sťahované. Vždy, keď sa objaví nejaká hrozba alebo nejaké riziko, tak či už to boli Holandiani alebo Nemci, si to proste stiahnu k sebe naspäť a nás nechajú tak. Pretože priorita je samozrejme pre nich chrániť vlastné územie a nie nejaký slovenský východ alebo niečo podobné. No a ještě si poslechněte tiskovou konferenci Hnutí Republika, která je na téma odvolaný Heger rozdává majetek Slovenské republiky. Takže to, abyste měli kompletní přehled z těch nejnovějších zpráv od našich sousedů.
Vážení páni, keďže vidím, že to je téma, ktorá zaujíma predovšetkým mužov, dovolte mi privítať vás na tejto tlačovej besede Hnutie Republika. Hlavnou témou je reakcia na vyhlásenie a vyjadrenia odvolaného premiéra Hegera, ktorý prislúbil odovzdanie našich vojenských lietadiel MiG-29 Ukrajine. Dovolte mi privítať rovnako vedúcich našich odborných tímov, pána generála Jozefa Viktorína, generála vo výslužbe, rovnako tak plukovníka vo výslužbe pána Petra Pukana. Sú to odborníci, ktorí celé roky odslúžili či už v armáde Slovenskej republiky alebo neskôr v ozbrojených silách Slovenskej republiky. Tak ako som povedal v úvode, témou dnešnej tlačovej besedy je postoj Hnutia Republika k tomu, čo deklaruje odvolaný premiér Heger v súvislosti s odovzdaním týchto strategických zbraní, ktoré sú a vždy boli spoľahlivou súčasťou našich ozbrojených síl. Jednoducho príde nám absolútne cez čiaru, aby odvolaný premiér, ktorý nemá na takéto kroky ani mandát, ani kompetencie, sľuboval a neustále rozdával majetok všetkých občanov Slovenskej republiky, aby takýmto spôsobom veľmi nezodpovedne podporoval vojenský konflikt a namiesto toho, aby deklaroval snahu Slovenskej republiky prispieť k mieru, aby sa snažil svojimi rokovaniami tlmočiť, že Slovenská republika je na strane mieru, namiesto toho rozdáva strategické vojenské lietadla, ktoré až do poslednej chvíle pri rôznych, či už štátnických návštevách alebo rôznych udalostiach strážili a garantovali zabezpečenie vzdušného priestoru Slovenskej republiky. Poprosím teraz podľa hodnosti pána generála Viktorína, aby za Hnutie Republika a aj za odborný tím, ktorého je garantom, povedal a vyjadril svoje stanovisko. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň všetkým. Začnem tam, kde pán Ďurica skončil, a to je to, že ozbrojené sily Slovenskej republiky sú tu na to, aby garantovali územnú celistvosť Slovenskej republiky a bránili Slovenskú republiku. Samozrejme, k tomu musia mať vytvorené vojenské kapacity. Kapacity, ktoré im toto umožňa. Keby sme rozoberali všetky tie vojenské kapacity, ktoré sú potrebné k obrane Slovenskej republiky, asi by sme tu strávili dlhší čas. Vyjadrím sa k tej súčasti, o ktorej včera sme sa všetci dozvedeli, ako pán odvolaný premiér Heger prislúbil, a že urobí maximum. Ja neviem, čo je to maximum, ale povedal, že urobí maximum preto, aby MIG-29, ktoré sú uzemnené, boli odovzdané Ukrajine. K tomu vrátim sa. Aby bolo zabezpečená obrana schopnosť Slovenskej republiky a územná celistvosť, je potrebný výkonný protivzdušná obrana, ktorú nemáme. K tomu, aby sme mohli splniť túto požiadavku, potrebujeme mať stíhacie bojové letectvo, ktoré nemáme. Ja sa pýtam dneska, a to je adresovaná otázka odvolanej vláde a hlavnému aktérovi, pánovi odvolanému premiérovi Hegerovi, že ako to myslel? Ako si on predstavuje obranu Slovenskej republiky? Tým, že tamto budú predlietávať nad hlavami české lietadla, poľské, pri všetkej úcte, možno maďarské, možno nejaké iné, o ktorých občania Slovenskej republiky dneska ani nevedia, vzhľadom k tomu, že blízko Slovenskej republiky je vojenský konflikt. Čiže z tohto dôvodu strácame my územnú celistvosť, lebo si nekontrolujeme svoj vzdušný priestor. Kontrola vzdušného priestoru je tým kľúčom, ktorý potrebujú ozbrojené sily k tomu, aby zabezpečili tú úlohu, ktorá im vyplala z ústavy Slovenskej republiky a ostatných zákonov, ktoré sú pred nimi postavené. Z tohto dôvodu viete, čo ma zaujíma najviac? Z toho, ja som bol prekvapený z toho prísľubu. Nevedel som, že či mal takú právomoc a kto mu ju dal. A ma napadlo, že tú právomoc k tomu, aby tam niečo slúbil, mu nemohol nikto iný dať, len pani prezidentka. Ja sa pýtam, že či tie konzultácie premiér, prezident sú tajné. Prečo o tom nevedia napríklad poslanci Národnej rady? Prečo o tom nehovoril pán premiér, keď bol na výbore pred svojou cestou do Bruselu, že áno, mám poverenie, aby som dal prísľub, že keď bude Ukrajina požadovať MiG-29 alebo niečo iné, tak ten prísľub môžem dať. Ja si myslím, že to nie sú tajné veci, z jednoduchého dôvodu. Bo všetci, ako tu sme, z našich daní funguje štát. Z našich daní fungujú ozbrojené sily Slovenskej republiky.
A toto je treba si uvedomiť. A toto si musí uvedomiť aj pán Heger. Lebo my vieme veľmi dobre, že jeho vláda, ako deklarovali proukrajinská, my vieme veľmi dobre, že povedal, že je rád, že je bruselskejší než Brusel, dva dní dozadu, na spomínanom výbore. Len stále mi tu chýba to slovenské, ani neviem, či vôbec má slovenské občianstvo. A to teraz som musel po takýmto spôsobom, to je ironické, musel povedať. Lebo ja stále tam nevidím, že kde som ja, kde ste vy, kde je ten občan. Kde tá vláda hovorí, že áno, ja som tu pre vás, ja vám idem pomôcť. V prvom poradí vy, v druhom poradí vy a potom uvidíme, keď vy vám pomôžeme, sa budeme zaoberať niekým iným. Čiže z tohto pohľadu samotný prístup a prísľub odvolaného premiéra Hegera vnímam veľmi negatívne. A za Hnutie Republika môžem len doplniť, že toto nie je cesta, akým spôsobom chceme zabezpečiť obranu Slovenskej republiky a územnú celistvosť. A prekrývanie, že Slovenská republika, ako včera sme videli v hlavných správach, že áno, že bol prísľub, ale dostali sme mantisy, systémy protivzdušnej obrany z Nemecka, jak je to fantastické, a dostali sme ich zadarmo, je danajský dar. Nič nie je zadarmo, verte mi. Nikdy nič nie je zadarmo. A práve v takejto oblasti, o ktorej sa bavíme, ako je obrana a bezpečnosť, nič nie je zadarmo. Čiže to zadarmo by taktiež mal odvolaný minister nať vysvetliť, čo tým myslí zadarmo. Lebo nič nie je zadarmo. Ešte raz musím deklarovať a povedať, a chcem zvýrazniť, je to obrovská chyba, je to diletantizmus, je to absolútny amatérizmus v takýchto rozhodovacích procesoch. Mňa bude zaujímať, akým spôsobom pani prezidentka a pán Heger na toto budú reagovať a akým spôsobom, a či bude vôbec umožnené poslancom Národnej rady Slovenskej republiky sa k tomuto vôbec vyjadriť. Lebo je to nielen odborná téma, pre ozbrojené sily samozrejme, ale je to veľmi vážna a horúca politická téma. To musím tu zvýrazniť taktiež. Chcel by som povedať ešte jeden moment. Neplatí argument, že sú uzemnené a že na našom území by nelietali. Keď budú lietať na Ukrajine, lietali by aj u nás. Zmluvná základňa, ktorá sa dotýkala MiG-29, má rôzne body a rôzne kapitoly. Čiže je len otázkou a našim chybným rozhodnutím súčasných politikov, ktorí sú tam, tým diletantizmom, že tie MiG-29 sú uzemnené. To, čo pomáha Ukrajine, môže pomôcť aj nám dovtedy, dokiaľ nedostaneme náhradu. My náhradu nemáme. A robiť takéto opatrenia je v rozpore so všetkými plánovacími procesmi, ktoré v ozbrojených silách prebiehajú. Toľko k tejto téme z mojej strany. Ďakujem. Vážení páni, lietadla MiG-29, na ktoré tentokrát ukázal prezident Zelenský, prezident Ukrajiny, boli do konca roka 2022 úplne bojaschopné a boli schopné zabezpečovať obranu vzdušného priestoru Slovenskej republiky. Protiruské sankcie, ktoré my ako Hnutie Republika dlhodobo kritizujeme a berieme ich ako protislovenské alebo proti záujmom Slovenskej republiky, spôsobili, že nebolo možné predĺžiť tzv. Životnosť tejto strategickej bojovej techniky. Tým, že boli tieto lietadla uzemnené, nebola im teda umožnená predĺženie ich bojaschopnosti len kvôli ruským sankciám. Tieto lietadla teraz sú vlastne uzemnené na našich letiskách a budú pravdepodobne poskytnuté ukrajinským ozbrojeným silám, kde budú paradoxne normálne lietať a vykonávať bojovú činnosť. V tomto prípade teda ide iba o veľmi nebezpečné politické rozhodnutie. Je to politické gesto odvolaného premiéra Hegera a našej odvolanej vlády, ktoré nás čím viac a čím hlbšie vťahuje do tohto vojnového konfliktu medzi Ruskom a Ukrajinou. Z vojenského pohľadu, alebo ako by som to povedal, s vojenskou terminológiou, my sa stávame tzv. Tylovým priestorom bojiska. My ako Slovenská republika, naše územie, ktoré je ohraničené hranicami. Tento fakt z nás robí reálny cieľ prípadného ruského vojenského zásahu. Je bojisko na Ukrajine, v Donbase, v Luhansku, v Kyjeve, kde dopadajú rakety, kde zomierajú ľudia, deti, matky, rodiny sú rozpadnuté. A potom toto bojisko má tylový priestor a týmto tylovým priestorom sa stáva aj územie Slovenskej republiky. Namiesto snahy o diplomatické riešenie, a diplomatické riešenie si pamätáme z minulosti slovenskej diplomacie, napríklad v bývalej Juhoslávii, kde naši diplomati Slovenskej republiky boli schopní sa k tomu postaviť štátnicky a vyrokovať zastavenie palby, vyrokovať mier. Namiesto toho dodávame
opäť nejaký zbraňový systém, na ktorý pán Zelenský ukázal, že toto potrebuje na to, aby sa zvrátil nejaký priebeh vojny, priebeh konfliktu, aby bolo dosiahnuté nejaké víťazstvo. My robíme pravý opak tej snahy, ktorú by sme mali mať o vyriešenie mierového konfliktu diplomáciou, normálnou mierovou cestou. Krmíme tento konflikt zbraňami, zbraňovými systémami a oslabujeme našu obranu, vlastnú obranu politiku. Keď sa pozeráme na zábery ruín v Kyjeve, ruín v Donbase, v Luhansku a vlastne po celej Ukrajine, vidíme tam deti plačúce, vidíme rozbité rodiny. Tieto obrázky neskončia, keď tam pošleme MiG-29. Tieto obrázky neskončia, keď pošleme Zuzany. Tieto obrázky budú naďalej prichádzať, naďalej budú pokračovať. Ak budeme mať dostatočne hrdú národnú diplomáciu a zahraničnú politiku a pošleme šikovných diplomatov a budeme dostatočne diplomaticky asertívni a budeme tlačiť na mierové urovnanie sporu, vtedy voláme po mieri. Vtedy sa snažíme, aby tieto obrázky sme zastavili. Potom novinári nebudú musieť nám posielať obrázky ruín z Kyjeva, obytných budov a štvrtí. Vtedy rakety prestanú padať a zavládne mier. Ďakujem za pozornosť. Hnutie Republika, rovnako tak drvivá väčšina občanov Slovenskej republiky sa pýta, dokedy. Dokedy budeme my ako Slovenská republika takýmto spôsobom posielať zbraňové systémy na Ukrajinu a dokedy sa budeme správať takto nezodpovedne a zároveň voči Slovenskej republike nebezpečne. A ja sa pýtam, keď si pán Zelenský ukáže na Bratislavský hrad a povie, že potrebuje Bratislavský hrad ako sídlo svojho generálneho štábu, či rovnako odozdáme tento priestor pre Ukrajinu a či takýmto spôsobom budeme neustále ako Slovenská republika vystupovať aj voči svojim občanom, aj voči zahraničným partnerom. A sú zahraniční partneri a sú štátnici, politici, ktorí takisto odmietajú rétoriku a kroky, kedy je na Ukrajinu smerovaných stále viac zbraní a munície. Hnutie Republika odmieta vojnu a plne si uvedomujeme, aké hrôzy vojna prináša. Máme skutočne odborný tím, ktorý je zložený z ľudí, ktorí celý svoj profesionálny život prežili v ozbrojených silách, tak ako som povedal v úvode. A veľmi dobre poznáme, akým spôsobom sa dá k týmto témam a k týmto výzvam postaviť. Naliehame na to, aby reprezentanti politického života na Slovensku začali konečne hovoriť o mieri a začali skloňovať slovo mier, pretože táto cesta nevedie k ukončeniu vojny. Toto je stanovisko Hnutia Republika a na tom sa nič nemení. Toto budeme deklarovať a budeme robiť všetko preto, aby sme sa takýmto spôsobom postavili k tejto situácii. Na základe toho odmietame kroky a vyhlásenia bývalého odvolaného premiéra Hegera. Ďakujem vám pekne za pozornosť a prajem vám pekný deň. A nyní si dáme znova trochu hudby. 10. února si Itálie připomíná tisíce usmrcených krajanů v rámci etnických čistek v Titově Jugoslávii. Itálie si toho 10. února připomíná na základě rozhodnutí italského parlamentu z roku 2004. Připomíná si tisíce usmrcených krajanů a nazvali ten den Giorno del Ricordo, tedy den památky. A je to připomínka na krajany, kteří byli vhozeni do krasových jeskyní zvaných foibe, z latinského fovea. Tento teror rozpoutali Titovi jugoslávští partizáni. Na Istrijském poloostrově a Dalmácii byl namířen proti fašistickým kolaborantům, avšak touto nálepkou byl označen každý odpůrce komunistického režimu či příslušník italské menšiny. V letech 1945
až 1956 bylo navíc v rámci etnických čistek ze jmenovaných oblastí vysídleno 250 až 350 tisíc Italů. Jak tedy probíhalo krveprolití Foibe, tak jak vlastně tento den většinou tuto vzpomínku Italové nazývají podle těch jam. Roku 1945 na konci druhé světové války jugoslávská armáda obsadila Terst 1. května 1945 a bylo jimi opětovně získáno území, které bylo na konci první světové války Jugoslávii odepřeno. Krveprolití vrcholilo mezi květnem a červnem, kdy bylo tisíce italských obyvatel Istrie, Fiume a Dalmácie nuceno opustit zemi. Ostatní zabili Titovi partizáni vrhnutím do přírodních prohlubin Foibe nebo byli deportováni do slovinských a chorvatských táborů. První skončili v jámě karabiníci, policisté a celníci, stejně jako několik málo fašistických vojáků Italské sociální republiky a jejich spolupracovníci, kteří nebyli schopni včas uniknout. V případě jejich absence si za ně vzali jejich manželky, děti nebo rodiče. Partizáni, kteří nesouhlasili s jugoslávskou invazí, a obyčejní občané, ti, kdož nechtěli mít nic společného s fašismem a ani s komunismem, byli také popraveni pro vypořádání osobních účtů nebo pro vůli uskutečnit komunistickou revoluci. V roce 1947, když do Boloni dorazil takzvaný vlak hanby, to je další věc, která se připomíná tento den. Konvoj, známý jako vlak hanby, přepravoval z Ancony italské uprchlíky z Puly, kteří byli nuceni opustit své domovy v Istrii, Kvarneru a Dalmácii. Železničáři ho nazvali vlakem fašistů, emblematická definice všech dezinformací a politické strumentalizace. V neděli 16. února 1947 italští uprchlíci opustili Pulu na palubě několika konvojů jen s tím nejnutnějším minimem, co se jim podařilo zachránit. Poté, co přistáli v Anconě, byl nutný zásah armády. Armáda je musela chránit před krajany, levičáky, kteří nejenže nechtěli projevit solidaritu, ale přišli je uvítat s nenávistí a násilím. Italští uprchlíci byli druhý den večer nacpáni do nákladního vlaku, který byl již naplněn slámou. Vlak dorazil na nádraží v Boloni ve 12 hodin následujícího dne, tedy v úterý 18. února. Papežská pomoc a italský Červený kříž připravili teplé jídlo zejména pro děti a starší lidi. Ale když vyhnanci téměř dorazili do Boloni, někteří železničářští odboráři rozhlásili mikrofonem upozornění a vyzvali další soudruhy, aby zablokovali stanici, pokud by vlak zastavil. Toliatiho komunisti na italské exulanty křičeli, ať se vrátí zpět domů. Na zastávce konvoje se objevili i někteří mladí lidé, kteří mávali vlajkou se srpem a kladivem a začali házet na uprchlíky kameny, bez rozdílu mezi muži, ženami a dětmi. Jiní vrhali rajčata. Dokonce i mléko pro děti
které již byly téměř ve stavu dehydratace, vylili na koleje. Vlak proto musel pokračovat až do Parmy. Toto je jedna ze smutných kapitol nedávných dějin, která byla dlouho záměrně promlčována. Žádné násilí není omluvitelné. Takže toto je vysvětlení, co to vlastně je ten Giorno del Ricordo, co to znamená pro Italy v Itálii toho 10.2., co je to za den. Samozřejmě ta historie je velice komplikovaná, jak víme, udály se za určitých období boje o území. Nejsme tady od toho, abychom nějakým způsobem do té historie zasahovali, ale držíme se faktů a ani zde vlastně nesoudíme ty momenty, čí území, komu a kdo a tak. Ale tady v tomto dni Italové vzpomínají na vyloženě čistku, která probíhala, jak už jsem vám na začátku vysvětlila, nejdříve samozřejmě na straně z řad titových partizánů, no ale potom samozřejmě i komunistů v Itálii, kteří zase ty lidi považovali za fašisty, i když bylo historicky dokázáno, že se často jednalo vyloženě o pokojné občany, kteří nechtěli být nálepkováni, nechtěli být členy ani jedné, ani druhé strany. A co se týče toho vhazování vlastně do těch jam přírodních krasových jeskyň Fojbe, tak tam ti dotyční měli vlastně jednu vinu, a to, že jsou Italové, a tady mluvíme o tomto fenoménu Fojbe z tohoto důvodu, o této samozřejmě vině v uvozovkách. Ano, viděla jsem na internetu velmi málo informací, co se týče tohoto fenoménu, budu tomu říkat fenomén Fojbe. Jak už jsem říkala, Fojbe byla vlastně taková masová likvidace italského obyvatelstva během a i po skončení druhé světové války a následný exodus italského obyvatelstva. Po vytvoření organizační struktury těch partizánských jednotek vlastně začalo docházet k masovému zatýkání občanů, který mohli mít nějaké to napojení na fašistický režim, ale nejenom těch samozřejmě. Šlo o zatýkání lidí, kteří byli jakoby představitelé italského státu a italských občanů s nepolitickým povoláním. Lékaři, obchodníci, veterináři a podobně. Lidové soudy začaly působit v zrekonstruovaných procesech a proti nim prakticky neexistovala možnost obrany. Takže tyto procesy téměř vždy končily trestem smrti a častým argumentem pro odsouzení obviněného bylo právě jeho označení jako za nepřítele lidu. Takže zde hlavně mluvíme samozřejmě o lidech, kteří neměli vůbec nic společného s žádným režimem. Jednalo se i o mnoho dětí. A je velice zajímavá knížka, právě jsem o tom četla a ta se jmenuje, název té knížky je Fojbe,
popírané masakry Italů z Venecia, Giulia a Istrie. A tuto knížku napsal Gianni Oliva. No a potom dál samozřejmě to pokračovalo, jak už jste slyšeli, tím, jak tito lidé byli uvítáni v Itálii, v jejich vlastně zemi původu. Takže je to opravdu velice nešťastný okamžik z nedávné historie, která byla i v Itálii ze strany levicových přívrženců popírána. Jasné je to, že jakýkoliv konflikt bohužel sebou nese oběti nevinných lidí na obou stranách. No a máme tady ten svět na ruby. Bohužel, co si budeme povídat, je to tak, takže něco o tom festivalu San Remo a potom vám povím informaci tady nedaleko, pár desítek kilometrů, 70-80 kilometrů od mého domova v Itálii je podnikatel, který si spočítal, že s broukama asi do budoucna bude mít terno, takže peče sušenky, dělají těstoviny a to prosím pěkně s broukama, které zatím teda mají větší odbyt v severských zemích. Nicméně po tom posledním povolení Evropské unie má prý naději na to, že se to tady také uchytí. Já jsem slibovala dva rozhovory, dostala jsem velmi důležité informace, které se ještě k tomu jakoby nějakým způsobem hodí, takže jsem se rozhodla, že ten blok dám příště, takže co se týče brouku na talíři, hmyzu na talíři, tak si povíme teď tady o tomto podnikateli a musím říct, že jsou tady již pekaři nebo i společnosti, které se dávají dohromady, více těch soukromníků, jakoby konsorcium takový, tak tam už někteří právě jako skupiny i prohlašují, že k ním teda ty brouci absolutně nesmí. A dokonce se ke mně dostaly informace, že i některé obchody dávají cedule, že udělají vše proto, aby se k ním do obchodu ty výrobky s broukama nedostaly. Takže to vidím velmi pozitivně z této strany. No a další téma San Remo. Jak jistě víte, tak je to opravdu velmi významný, nebo doufám, že pochopíte, že mluvím mezi řádky, byl to opravdu velmi významný festival italské písně, protože momentálně je to festival opravdu nehorázné ostudy. Ta linie, když se to tak nazve například, tak ta už trvá dlouho, politická podpora písně a samozřejmě vše, co není normální, tak se nám tam na tom pódiu objeví. To už jste si mohli všimnout v minulých letech, například Maneskin a tak dále. Nicméně myslím si, že tento rok opravdu překonává veškeré rekordy, protože když nám 7. začal tento festival italské písně, tak naštěstí teda po delší masírce politické a monologů vlastně influencerky, která se tam objevila v robě, kde měla na sobě namalované nahé, své nahé tělo, protože chtěla demonstrovat něco jakoby proti diskriminaci žen. No, vypadalo to naprosto příšerně, klidně si mohla
odpustit tu průhlednou róbu a mohla jít rovnou bez ničeho. Nicméně bylo to velmi smutné divadlo. No a již po 20. minutě tak tam zaznělo slovo fašismus a to už je opravdu posedlost na festivalu písně. Opravdu to je neskutečný. Jo? Takže je to, no a každým dnem se tam samozřejmě do toho přidávala jedna větší nechutnost a s druhou, pak tady máme zase další den, že jo, takže nějaký 20-letej jakoby něco jako zpěvák, já to opravdu nedokážu zpěvákem nazvat, říká si Blanko, tak uprostřed vystoupení začal kopat do květin, zničil tam celou scénu, květinovou výzdobu na scéně, jenom proto, že prý neměl žádnou zpětnou vazbu ve sluchátkách, takže prý neslyšel a začal do všeho kopat, popadl květináče, prostě všechno zničil. No a to bylo právě to jeho odůvodnění, no že ve sluchátkách prostě neslyšel. Takže je to opravdu šílený. Nejhorší na tom je, že nebyl vykázán z pódia, jak by se slušelo a patřilo normálně, protože toto prostě není možné se dívat na takovéto delirium. Jo, to člověk nevěděl, jestli si něco vzal, nebo jestli má nějaký psychologické problémy, opravdu jakože by potřeboval nějakého šikovného odborníka. Vemte si, že přeze všechno před tímto hudebním festivalem v televizi, jako na to se dívají miliony rodin, jo, s dětma, takže to opravdu není něco, co by bylo hodno, aby se na to člověk díval, akor, když toto má být festival, jakoby mezinárodně dá se říct sledovaný i, takže je to jakoby šílený. No a jak už jsem řekla, nebyl vykázán, naopak teda moderátor Amadeus tleskal, že jo, ale je zase fakt, že z pódia zazněly i, teda zaznělo pískání. No a nakonec tam vidíte vlastně zpěváka, kterýho já teda osobně třeba nemám ráda, ale je to zpěvák, který prostě má tady velkou fámu, 60 let hudby za sebou, dá se říct, že jo. Opravdu, a teď ho tam vidíte s Koštětem, který tam prostě přišel uklidit to pódium, jo, takže jako šílený. Tak ten aspoň teda musím říct, demonstroval teda to, že toto opravdu ne. No a aby nám nechybělo nic, ani ten třetí den, no tak nám tam přišla samozřejmě, kdo gender fluidka, nebo jak to nazvat. Já už jsem o gender fluid mluvila jsem o tom v neděli večer, takže prostě Amadeus, tedy ten moderátor, Sanremo si vybral spolumoderátorku, jménem Paula Egonu, která prohlásila, je to napsané i v mainstreamu, kdyby náhodou někdo měl nějaké řeči, tak ona prohlásila, že je černá imigrantka a je žena sexuálně fluidní, tedy gender fluid. Jo? A tato milionářka, je to volejbalistka, je to milionářka, která díky možnostem právě v Itálii se dostala na špičku jako volejbalistka a samozřejmě má úplně jiné životní podmínky než normální lidé. Narodila se nigerijským imigrantům, ale v Itálii. Přesto všechno Itálii neustále pomlouvá, mluví o Itálii jako o rasistické, kde by neudělala ani dítě, protože by bylo určitě
tmavé, takže co by to tady mělo za život a takový. No ale s tím, že opravdu tato slečna nebo slečno, nevím teďko v tuto chvíli, jak se cítí, jo? V tuto chvíli nevím teďko ta její fluidita, jestli když o ní mluvím, jestli je to zrovna on nebo ona nebo ono, jo? To opravdu nemám tu informaci, takže toto, co si jaksi má opravdu velké problémy teda s vlastní identitou, je evidentně nevyrovnaná ve více směrech, takže jako myslím si, že dostala velice výborné možnosti a vynikla a měla by si toho asi vážit a jiným způsobem se vyjadřovat, než teda tím, že neví, která bije. Ono se to opravdu tento rok nedá pomalu sledovat. Vidím, že více než jiné roky ta kritika přibývá i od lidí, kteří vždy tedy pomlčeli a spíše teda nezapli tu televizní obrazovku, ale tím, že opravdu tam je na tom pódiu vše nenormální a vše tak, jak by asi nikdo nechtěl vychovávat děti anebo dávat příklady, nebudeme mluvit o hudbě, jo, protože ty je tam opravdu kvalitní, dneska hodně málo. To, co předvádějí nějaký ty, co rozkopávají kytky a tak dále, no tak to je opravdu ubohost, jo, na nejvyšší úrovni teda, nebo možná lépe říci na nejnižší. No a teď se samozřejmě vede polemika o tom příspěvku Zelenského na Sanremu, jak nejdřív tam měli teda přes video, pak teda přes video ne, takže má zaslat text. Já jsem četla dneska nějak, jakoby, že ještě ten text nebyl někdy ve 3 hodiny odpoledne, ještě ten text neměli, takže se tam o tom debatuje, moderátor řekl, že to bylo prej z rozhodnutí prezidenta a tak dále. No jako opravdu festival hudby se tady opravdu nekoná, koná se tady festival opravdu nejapné přehlídky s tím, že to nemá opravdu žádnou úroveň. Ano, není to vůbec to, co my si pamatujeme z těch 80. a 90. let, kdy to mělo opravdu úroveň a bylo to velmi milé a opravdu se to všem líbilo, potěšilo to celou rodinu, krásné písně, opravdu velké varieté, když se to tak třeba může i nazvat, nehoráznost. Takže co si budeme povídat, tak jak jsem se podívala na informace, tak Eurovize to bude to samé, bylo to i minulý rok, takže kvalitní programy bohužel nemáme, takže nedá se nic dělat. Jsme opět ochuzeni o něco tradičního, což v tomto případě nemyslím starého nebo zastaralého, ale myslím tím kvalitního. No a jsme zde u téma brouci na talíři. Takže ještě nejdříve bych chtěla informovat, že zrovna v těchto dnech jsem viděla v novinách v denním tisku přes celou stránku článek, reklamu, obrázky a podnikatele z Trevíza, který se jmenuje Lorenzo Pezzato. A ten založil první společnost v Itálii na výrobu potravin s hmyzí moukou. Já jsem si našla ty jeho články, jejich více v různých novinách právě regionálních. Takže já jsem se podívala například ještě přímo i do Trevíza, takže jsem si vzala tady z Trevíza Today přímo text, abych náhodou něco nepoměnila, takže je to naprosto přesný překlad. Tento text vyšel 18.1.2023 a ten titulek toho článku zněl Sušenky, těstoviny a
brambůrky na bázi hmyzu v prodeji v supermarketech. Chuť podobné jako arašídy. Takže kdo by neměl rád sušenky, těstoviny a chipsy? A kdyby byly vyrobeny z hmyzí moučky, snědli byste je? A zde autor článku požádal podnikatele z Trevíza, Lorenzo Pezzato, zakladatele Fucibo, první italské společnosti se sídlem ve Vicence, který uvedl na trh potraviny na bázi hmyzu, které se prodávají online a nyní také v některých supermarketech. Naše brambůrky s příchutí pici nebo sýra jsou vyrobeny z 10% mouky Laref Tenebrio Molitor, známější jako moučný mol a tak dále. Kde se vzala myšlenka vyrábět produkty Novel Food? Vše začalo v roce 2015, když jsem narazil na studii FAO, odpovídá Lorenzo Pezzato, která označila jedlý hmyz jako zdroj potravy pro budoucnost, protože je potenciálně výhodný z nutričního, environmentálního a socioekonomického hlediska a zároveň zaručuje potravinovou bezpečnost. Odtud se zrodil zájem pochopit, zda v Itálii existuje možnost výroby nových potravin a taky jsme o tom s mým partnerem začali přemýšlet. Zde však došlo k restriktivnějším výkladům evropských nařízení týkajících se nových potravin a taky jsme si na rozjezd museli počkat do roku 2021, kdy Evropská unie povolila uvádění prvního hmyzu na trh jako potraviny, tedy sušené žluté larvy. Toto rozhodnutí nyní otevřelo cestu pro výrobu potravin Made in Italy s hmyzí moukou. Proč zrovna hmyz? Mají vysoký obsah bílkovin, opět odpovídá podnikatel, snadno se chovají a mají velmi malý dopad na životní prostředí. V nadcházejících letech budeme muset čelit stále rostoucí poptávce po bílkovinách. Jedlý hmyz je řešením mnoha problémů. Kde nakupujete mouky z hmyzu? V Evropě jsou dva autorizovaní výrobci, jeden francouzský, kde máme naše dodávky a druhý je Nizozemec. V Itálii jsou pouze dvě hmyzí farmy, ale mouku zatím vyrábět neumí. Bude to ještě trvat. Dalším cílem bude vyrábět mouku v Itálii, abychom měli 100% potraviny made in Italy. Proč jste si vybrali sušenky a chipsy? Jsou to potraviny, které má každý rád a vyrobili jsme je speciálně proto, abychom spotřebitelům přiblížili jedlý hmyz jednoduchým a podmanivým způsobem. Z různých provedených testů, pokud například ochutnáme 5 kakaových sušenek, nikdo nepozná ten vyrobený z hmyzí mouky. Jak chutnají produkty vyrobené z hmyzí moučky? Žádná divná chuť. Nemají chuť jako hmyz. Při prvním ochutnání převládá opečená chuť, jako když jíme arašídy. Stále existuje mnoho potíží s přijímáním těchto potravin. Proč jíme žáby a šneky a cítíme hnus k hmyzu? Všechno je to o mentálních bariérách. První jmenované jsou pro někoho součástí tradice, stejně jako jiná typická jídla s výraznou chutí. Vzpomeňme na zvířecí vnitřnosti. Vyrostl jsem v rodině, kde obě babičky byly vášnivými kuchařkami tradičních pokrmů a lásku k vaření předávali svým dětem a vnoučatům. Víme, že italská kuchyně je hluboce zakořeněná, ale časy se mění.
tradice se vyvíjejí, mísí se s jinými kulturami, dokonce i ty v kuchyni. Odmítání tohoto typu jídla, stejně jako u exotičtějších potravin, klesá s chutí experimentovat. Když zvědavost vystřídá počáteční znechucení, tyto produkty se kupují. A jak reaguje trh? Právě jsme začali a čísla ještě nejsou obrovská. Jsme si vědomi toho, že v naší zemi, kde je vaření posvátnou věcí, je těžké strávit myšlenku pojídání hmyzu. Takže se zaměřujeme pro zahraniční trh, pro země severní Evropy, kde jim nabízíme 100% italské produkty. Přemýšlíte o dalších produktech? Jsou v prodeji těstoviny s hmyzí moukou a brzy dorazí krekry a moučné přípravky na chleba a pizzu. Takže to byl jeden z těch, který hodlá vydělávat na příležitosti, protože si myslí, že je to jídlo budoucnosti a že jim tím pádem budou mít zajištěny kšefty.